Jako každý malý chemik jsem kdysi snil, že objevím kámen mudrců. Že nic lepšího ani nemůže existovat. Už si to nemyslím. Ať půjdeš kamkoliv, já s tebou. Žádná noc není dost zlá, aby nás udržela od sebe. Na cestách za vlnami poznávám nejhezčí pláže světa. Dýchám vzduch plný večerních příslibů. Stále viací pri tom uvedomujem, že možno nie som dokonalý. No ty si stále pri mne. Může se zdát, že jsme v mnoha ohledech neslučitelní. I přesto mne ale pořád nejvíc dojímají chvíle, kdy se vrátím domů a vidím tvoje ponožky pohozené u postele. Na poslední křižovatce životu bohové si nám budou smát. Osud říká, come here, ale já nebojím. Jsi jako tetovaně na duši, které nikdy nezmizne. Ďakujem, láska.